a vítejte. I přesto, že jsem měl pocit, že už potřebuju nějakou novou hru, tak jsem si řekl, respektive tak mě to začalo bavit natolik, že jsem si prostě řekl, že budem pokračovat co nejdýl. Baví mě to neskutečně. A i přesto, že teda ta poslední mise byla, nebo respektive nebyla úplně jednoduchá, ale co jsem chtěl udělat? Já mám tady, do píči, já mám tady možnost, respektive misi, která je zamčena. Ta je taky tady, v tomhletom, v této oblasti. A tady potřebuju mít 3 kapitány. A když se podívám na armádu, tak mám 1, 2. Takže nějakýho vezmem, 27, 21, třeba tohodle vezmu. A ten je někde, prdeli, vole. Tak počkat, podíváme se, jestli není nějaký blíž. Kde jsem? Tady jsem, cestou, tady toho vezmu, 28, to by šlo, nejedno, vole, 28 je v cajku. Tak, ale tady ty se budou prát, tady s kočičkama, ježišmarja, kočičko, nech mě vejt, vole, já tady dělej si, hej, jdi do prdele, ne? Jdi do prdele. Můžete mě nechat kurva na pokoji. Jsem vám nic neudělal, čuráci. Čekej, nevidím tady nic. Tady. Jasný, zeš. Damage. OK. Co? Počkej, to je Bruce. Toho já úplně nechci, ty vole. To je horší než smrt, ten měl tu. Počkat, já ho musím, ale teď konců, že jo. Kurva. No, tak jo, no. Nebo to není ten samej, je to ten samej, ne? Paní. Hej, počkej, kde seš, ty vole? I want nothing to do with the fort. You can have it. It's your fort, all right? Your fort. You can have the fort. Ale hovno. No, tak sejmem tohle. Nebo, ty vole, nevím, ale jestli tohle to dostanu k sobě. Tyva, to nevím, to jsem asi nevybral úplně dobře. Já ho potřebuju. No, uvidíme. To je fakt na straně pořád. Do prdele. Aha. A aspoň to tohle vole sejmu. Ale... Tak, ale do prči, co bys mohl mít, ty vole. A už tam je, vole. Tak to zkusíme. Jestli to půjde. Dobrý. Díky, kámo. Tak.
Do prdele. Počkat, tak, jestli to teda stačí. Ale hovno, quest. Mělo být odemčený, ne? Už teď konc. Jasný. Rebels of Fortune. Tak, dáme si tohle. Sice nevím vůbec, co to bude. Ale to nevadí. Ježíš Maria, můžeš se už ty vole přestat brečet, vole, že jsem ti vzal pevnost. Dobrý. Tak. Zkusím teda tohle, protože ať toho máme co nejvíc. Kudy se tam dostanu, ty vole? Proč to takhle úplně Dobrý. Ale tady přeskočíme kamínek, aby jsme byli rychlejší. Tak. Mě nezajímá. To online taky mrdá. Ty vole, to je 4900. Ty vole, to je zase tady v nějaký tý pevnosti vyjebaný. A tady budu 400 krát, vole, řešit, jestli mám jít nahoru, dolů, vole. Doprava, doleva. Ty pičo, kde to je, vole? Bleble, jděte do prdele. Počkat, zkusíme. Tak, seš volnej, kámo. No, jdiš, blbečku. Ne. No a? Co, že jsem tady, vole, dejte mi pokoj, já jdu plnit mise, vole, sice nevím vůbec, o co jde. Ale, ty vole, jestli budu plnit mise, ty vole, takhle, nebo ne takhle, ale jestli budu plnit úplně všechny mise, tak to bude díl, než jsem si představoval, ale nevadí. Prostě a jednoduše přerušit rituál a zastav kapitána, než bude vyvolený. OK, to by šlo. To by šlo, to jsou ty zelenoocí se zelenýma očima. Tak. Pytle. Tak, cože mám? Jo, sledovat, jo, reach. OK, jasný. Nazgul is holding some of your followers. We must recover them. Such loyalty to the orcs. Tak ale kurva, kam jdeme? Je tamhle. To musím sejmout, nebo co? Disrupt. Vyruš. Ne. Já nevím. Ale blbost. No, to je jedno. Jdu prčit. Já musím nějak... Jo, to je ten Nazgul zase, vole, píčus. Věděli jsme, že přijdeš. Teď připoj se k naší armádě. A víš jo, píču si. Ale jdu prčit. Byl tady jako sráno. Kde seš? Dele, já chtěl tohodle toho. No. Tohle ten nemá, to není tak silnej. Ty mám pořád bude kecat o tý. Já jsem chtěl to... Počkej ty vole, tože máš zase plnej život, ty pošuku. Oni jsou zase dva? Ečko, do prdele ty čuráčku. A tady ten je zase ty vole. Ježiš, to se záč, píčo. No tak, protože to nejde ty vole. Co to kurva? Moment. Já musím se chodit.
Protože... Ježišmarja, ty vole, kolik jich tady je, do prdele. Ale píču. No, to je jedno. Ty vole, jak vysoko vyskočíš, kámo? Ale píču. Ty čuráčku zasranej, jak to tady funguje? No, teď už to jde. Kurva. Dobrý, pohodě. Díky, holka. OK, už jdi do prdele. Tak, hotovo. Tak, hotovo, svobodíme všechny, nebo tady to stačilo? Ty vole, ale ta kurva... Ty vole, jak dlouho tady po mně budeš házet nějaký posraný, vyjebaný, skurvený, vypíčený, debilní šipy, ty píčo! Ale hovno. Tak. Já musím defeat the captain. Aha, jo, tamhle je píčus. Tak, hotovo. No, hotovo. Teď už seš prdeli, kámo. Ne, porazím tě. Myslím, že už... Ty vole, kolik ti zbylo? Hej, jak to, že... No, dobrý. Tak. No ale... Ježišmarja... Tak... A co teď? Your rescue followers, OK? So I said, sure, friendy. That was almost ritualistic murder! Hotovo. Možná. Our army remains strong. Naše armáda zůstala silná. The Nazgul cannot track us. But they are still not defeated. Ale pořád nejsou poraženi. As long as they are out there, we are not safe. You least of all. Pořád nejsou poraženi. Tak jo, tak dáme další. Fine. I don't see any problem with next mission. With to do next mission. Nevidím problém, jako udělat si další misi. Tak, skill upgrade. Dobrý, nevadí. Tak. Our followers are returned and the Hydea are secure. The Nazgul's power is diminished. And yet, this sense of dread grows. Moment. Tak, jak jsme na tom? 80. Ty vole, takže tady mám 80. Tady nemám žádnej už. Tady mělo být ještě pár misí, ne? Počkat, jak to, že tady mám... Jo, tak to jsou ty Greywalkers. Tak to byla jedna mise asi. Mám to projít sem, anebo se nechat portovat sem? Ne, jdeme sem. Počkat, já se... No, to je jedno. To je jedno, tak.
Uvidíme. Nazgul are Sauron's hands in Mordor. Then we must cut them off. Musíme je odříznout. Tyhle, jestli tohle bude stejná mise jako ta... Ty vole, jděte do prdele. Jestli tohle bude ta stejná mise, nebo ne stejná, ale podobná, jako byla ta poslední Death of Army, tak ty vole, jako jsem v pytli. No takhle... Vole. No. Vole, vy si tady hrajte tady s tím obříkem. Jděte už do prdele. Tyve, proč se perou mezi sebou tohle, tyve? Máte jít na tohle toho obra, vole, šupáci. Jsou do prdele, nevím, mně je to jedno, vole. Proč? Jako zbabilec, nebo jako proč? Já nevím, vole, já to jdu zkusit, vole. Eltariel vystupovala na Nazgula. Do jeho ruin. Find out. Zjisti, co jako plánujou a zastav to. OK. OK then. Pach smrti je blízko. Něco s nekromancem. OK. Investigate. Whenever I find you, I know the Nazgul must be close. As long as you wear that ring, they will be closer than you like. For now, I have no choice. Pro teď nemám na výběr. How many Nazgul are there? Oh, kolik jich tam je? Padu prdela. Jen jeden. Isildur, the king who cut the one ring from Sauron's hand. And wore it on his own. This is the legacy of your rings, Celebrimbor. Oh. Vypadá na pořádnej. Kurva, vole, to je pičus. Řekla si jenom jeden, ty vole. A do prdele. These men died at Minas Ithil. These are no longer men. Už to nejsou lidé. The only mercy for them is death. Jasný, jediná. Do prdele! Aha. To je to celý, jo? Vydrž. Defeat, cože mám? Denying them rest, turning them against their brothers. Is there no foul stratagem the witch will not employ? There are bound to be many more. It's best they don't see us coming. Okay. Do prdele. Okay. Tak, vem si je nějaký, nebo nějaký si vem, já si vezmu další. Nebo já si vezmu třeba tohle. OK, naštěstí jsou úplně blbý. Vrať se ke svému spánku. OK. No, tak taková armáda, ty vole. Nic moc, kámo. Ale když jako... Tohle má být výzva. OK, tak já jdu. Spatně. Kurva. Tohle má být výzva, ty vole. Ale píču, no, tak to jsem podělal. Ejš,
šupák, tu kde jsou ještě další, jo, tady jsou. No, tak ale... Kurva. Oj, vole, čumí, nevidí. Tohle má být výzva, kámo. To bylo celý, jo? Isildur musí být blízko. Vždyť jsem tady. Kurva, ale... No, a kde je ty vole pošuk? A kurva. Podrobíte se. Budeš mu sloužit. Nebo zemřeš. Aj, a... Oh, do prdele. Ty čuráčku, zasranej. Oh, piči. Ještě jednou, tak jo. Ty vole, já to... Jak to že? Počkej ty vole, tohle je nějaký divný. Do prčic, odejď, se snažím! Nemůžeš, co, blbečku? Co to... Vždyť jsem ho skoro měl na lopatě! Pořád to nechápete, ale pochopíte. Všichni volaní budou sloužit. A do prdele. Pořád slouží temnému pánovi. Ten pošuk, co zradil všechno. Defeat. Jo, to by šlo. No tak. Ale proč to nejde? Do prdel. No tak tohle piči. Díky holka. Vy jste jen z těch asi... Protože nemůžu ty vole doprčit, tady to nefunguje tak. Ty vole, tohle je tak na hovno. Do prdele. Tady toho musím sejmout. Ty vole, tak to je v prdeli. Do prdele. OK. Ty vole, můžeš ale... Hej, tady ten kruk od srdce se mi vůbec nelíbí, to je prostě... Ty vole, kolik toho bude? Ou... Oh. Tak už, umři! Tak, až zbyde úplně jenom tenhle, ten poslední. Dobrý. No, a jedno, stejně mám tady nabito Magic Picho. To jdi do prdele. Ej vole. OK, za chvilku jdeš dolů, kámo. Nemám, ou. Jakou bránu? Co máš s bránou, ty vole? Naštvrně?
piče, co to bylo? Za každou cenu. Počkat, něco zkusíme. Jakou gate, vole? OK, už jdeš, kámo. Je pryč. Maruška. Nebo Kastamir, vole, to je jedno. You and I will meet again. Znovu se setkáme. I wear this ring. I'm sure that is true. Mám dojem, jsem si jistý, že je to pravda. To je celý? Nebo takhle celý? He swells his ranks as fast as we defeat them. There is no stronger enemy. All enemies have a weakness. Or a strength that can be used to our advantage. Ale nemyslím, bo všichni mohou být poražení. The Bright Lord. You must control our fortress. To si děláš, prdel. Já jsem... Poč, to si děláš, prdel, ty vole. Kurva, vole, tohle je jaký kapitán. Tam je ten... Počkejte, počkat, mám to v té armádě, ne? Bych to měl mít. Tak, armáda. Overlord, to je ten 40-kovej, do píči, to se mi úplně nechce. To se mi fakt jako úplně nechce. Ale zkusíme tu druhou. Siri Tungol. Tyve, tak to jsem zrovna nechtěl, ale co se dá dělat, no? Co se dá dělat, jako, když prostě mi tady... Počkat, tady Siri Tungol. Jasný, jdem tam. Tam by mohla být jednodušší, vzhledem tomu, že má nižší level, ale píči, já říkám, toho jsem se bál, tyve, že budu muset porazit nebo dobít všechny pevnosti. Kurva. No, uvidíme. Ale tady bych měl mít 3 a tady nevím, kolik jich mám. Ale vzhledem k tomu, že 29, tak by to nemuselo být až tak těžký. I když, vole, nemuselo být až tak těžký, znamená, že tak asi 10krát prohraju, on se dostane na level 50 a já pak budu úplně v prdeli. A myslím si, že ta 40, ta pevnost vlastně tam, co jsem byl v tom, nevím, jak se to jmenuje teďkonc, Gorogot, myslím, jestli tady to je Sirit Ungul, to je jedno, prostě tam ta pevnost, tam tu se možná zkoušel a možná, počkat, já ještě něco zkusím. Ne, i když tady vlastně, když tam blítnu, tak pak můžu rozmlátit ty sochy, takže to vypadá, že stejně bude ještě jedna další epizoda, takže to asi úplně jedno, respektive tohle by poslední nebyla. Takže tady dojedem, nebo zkusíme ti do prdele. That teeny little mind of yours struggling to understand. Ne, jdi do prdele, píču si, nemám čas, čuráku. I killed him. No. Death was but a minor inconvenience and always will be. I am your better Italian. You will never see the end of Zog. Držu. Ty vole, já do ní nejstřílím úplně všechno. Tady nevystřílím fakt úplně všechno. A ty vole, no, tak to bude tak na
Ty čuráčku zasranej. Můžeš přesto, nemůžeš, ty vole. Skvělý. Máme tady nějaký kámoše, vole, píčus. Já jsem tady s tím vůbec bojovat nechtěl, do píči. Jdi do prdele, píčo. Ne, prostě píčus, vole. Tak, jo, to by šlo. Ještě párkrát. Oh. Já nemám, do prdele. No vidíš, blbečku. Kdybys nemachroval, vole, tady. Čuráčku vyjebanej. Prostě jdi do prdele už. Je mi úplně jedno, že mě zase porazíš, ty ču... Ty seš kokot. Hey, jak se můžeš... Ty zasraná kundo, už ti do prdele. To si děláš, jo, on je zase imunní, vole, píčus. Ti do prdele. Ty čuráku jeden vyjebanej, vole, kdybys neměl, vole, na dálku, ty píčo. Zmrde skurvená, vole, ne, jdu tě zabít, vole. Jdi do prdele. Ty čuráčku zasranej. Ale píču. A ty zmrde spíčená, vole, už jdi do prdele. No, seš pořád stejně hnusnej, i když mi už nemáš hlavu, kámo. Můžete jít do prdele. Usekl jsem hlavu vašemu kapitánovi, tak ty vole, jako to by vás mělo vystrašit dostatečně, ne? Čuráci, vole. Já nemám čas, ty vole, tady s váma srát, vy kreténi. Tak, OK. No vidíš, blbečku. Takhle ti to bez hlavy sluší mnohem víc, kámo. Pořád vypadá stejně hnusnej. No. Jdem teda... Hleme se. Tady jsem něco zapomněl. Pič! To slakl! Ty vole, jdi do prdele. Točičko, ty vole, hej, já se nedostanu k ní. Jdi rojzlu! Tak, neměla jsi mě srát, kočičko. Tak. Do prdele, já na ně seru, vole, já jdu rovnou, vole, prostě splnit, nebo splnit. Tak. Nic nebylo, vole, jste hluchý, vole, něco se vám zálo. Tak. Zkusíme dobít tady tu, i když, ty vole, to bude zase, ty vole, keců na začátku, ty vole. Kurva. OK, tak jdem asi, počkat, já můžu tady, ne, všechno. Počkat. Tady. Za kolik? 700. Mounted. Olok. Beru tyhle ty. Tady beru Savage. Defenders. Hunters. Tady beru Fairy. Jo, berem tyhle ty. A Shilop. War. Wild Drake. Vezmem tohle. Tak, OK. Jdeme na to. Spacebar. Vždyť jsem... A jdi do prdele, vole. Jo, to... Ne, to je jedno, vole. To je jedno. Mrdat. Vlastně to já zkusím. Tak ty ve keců až do prdele, vole. Vyjem tuhle pevnost.
půjdeme zpátky. Bude muset dobít tamto pevnost, vole. To jako se mi úplně nelíbí, ale hol, co se dá dělat, vole. Je prostě potřeba to udělat. Je to stejný, nebo stejný, nevím. This ain't a battle we got brewing here. It's payback. Odplata. Držu bůh, ty vole. But I'll tell you what I'll do. Because I'm feeling merciful, I'll have my boys make sure you're dead before they start ripping valuables off your body. Keci. Prostě. Let us off the leash soon. We're more than ready. I reckon he thinks that sort of talk will make us a bride. Well. I am afraid. Afraid he'll start up again and never shut up. Bojím se toho, že zase začne kecat a nikdy nezavře hubu. No nic, ale co jsem chtěl říct? Nevím, jestli jako doprčit tak makej. Ty čuráku. Tak, okej. Okay. Jo, oni nejsou do prdele. Aha, tak jo, to prčic, ty vole. Jste se s tím nesrali, ty vole. Máme tu. Vydrž, píču si. Vydrž, já potřebuji. Jo, tamhle, ty píču, vole, ty seš už takhle mrtvej, vole, skoro, blbečku. Musím tady ty sejmout. Tohle se mi nelíbí. Jo, počkej! Ty už tady nejsou. Aha, tak to stačilo. Dobrý. Tak jo, počkej. 4. Tak, pokračujem. Uvni. Tak, ty vole, kolik jich tam je, píčo, vole! To si děláš, prdel! Nic, ale. Počkej. Tady ten pošup nějaký velký. Ou. Tyhle, kolik jich je, to prdá. Holy fuck. To prdele. Sorry. Doprčit, ale já jsem nechtěl tamhle. Dobrý. Super. Dobře, co to kurva? Nevím, jestli jsem... Ne, to... Jo, dobrý. Holy fuck. Drž hubu. Přemýšlíš o útěku? Držte huby, čuráci. Ty vole, děláte si prdel. Ty čuráčku. Dobrý. Ne, počkej. Jo, dobrý. A tohle mám taky, vole. Ty sračko, jedna vyjebaná. Zavte ho. Dobrý, pohodě. Já se to mě srát, píčo, víš? Dele, tak ale vem to. Ty píčo, já nevím, kolik mám těch. Ty vole, už rovnou do té pevnosti, jo. Jdi do prdele. Jo, tady to je, to není do pevnosti. Dobrý. No tak, jo, počkat, já jsem dal něco, no to je jedno. Jo, dobrý. Tak, ty jsi cajku, kámo, stávej. Oh, dobrý, pohodě.
pohodě, jdeme na ně, počkat. No nic, vole, já si budu tam muset asi vlítnout a nějakým způsobem se s tím popasovat, vole. I když ty vole, nevím. Mě totiž sejmul ty vole ten, dvakrát, třikrát, no uvidíme. Já nevím, jestli mám vůbec ty šípy, no mohl bych mít, uvidíme. Kolik máš tady šupáků, vole. A human in my throne room? You will pay for this insolence! Drž hubu, píčo. Ty piču, co je to tady za sračku? OK. OK. Ty čuráčku zasranej. Dobrý. Dobrý, no, uvidíme, hele, nebudu to vzdávat zatím. OK, no, zatím to vzdávat nebudu. OK, jdu prdele, kurva, no tak, že mám, jak to, že, jo, dobrý, teď už mám. OK. OK. Počkej, kámo, ty zasraná hundo, vole, jdi do píči. Ty zasraný, vole, píčoviny, vole, si staš do prdele, čuráčku. Do prdele. OK. Do píči, jdi do hajzlu, čuráku, jdi do prdele. Kolik je to tady ten zas píčus, vole? OK. To prdele. Ty vole, můžu mít? Ne, nemůžu. Já jsem zabít tohle toho mamrda skurvenýho zasraného píčovýho. Počkat. Ale piču, vždyť jsem měl, no, super. Elfíka nasrat nechceš, kámo. Hej, on není mrtvej. On je jenom nasranej. Počkat, já jsem teda všechny zabil. OK, nebo ne, jsou tam ještě nějaký. Se nechci úplně otáčet. OK. Ale už spadni, vole. Tady máš kámoše, ale ten ti moc nepomůže, píču si. Takže jsi za chvilku mrtvej, ty. Do prdele! Já nemám ty do piči, jo tady jsou, vydržte kreteni. Vydržte chvíli kreteni, jo tady je nějaký pošup vyjebanej. Ale piču. Ale. OK, do prd, jo on je proti tomu imunní, vole piču, jsem se hodil. Dorazím tímhle způsobem. Děláš prdel. Ty vole, děláš si prdel. A jdi už do prdele.
fight over and me defeated. You'd like that, wouldn't you? To se ti líbí, co? Ty čuráku! OK. To je zmrt, ty vole. Do píči, to je zase tady ta kunda. Ale hovno. Ale ne, tohle jsem nechtěl. Kde seš, ty čuráčku? Ty debile, vole, vyjebanej. Jak to, že máš zase plný život, ty kreténe? Ale hovno, vole. Ne, tohle jsem... Jo, když jsi, jo. Ty čuráku. Ty vole, tohle je na hovno. OK. No takhle, já už chci nějaký ten... Maj ty vole, do píči. To jdi do prdele. Sejmout tímhle tím způsobem. Jo, tohle ještě nemám, ale nevadí, tohle bych musel sejmout konečně. Hej, už máš nějaký kámoše, ty píčo. Do prdele. Tohle prdeli. Já jsem nechtěl tohle, vole. Ty píčo. Do prdele. Tak pojď, blbečku. A tady toho ještě, ne. Já jsem chtěl tady jednou, vole. Ty vole, kolik jich tam kurva bude. Porazit tohleto. Jak to, že máš zase plný život, ty zmrde, skurvená? Do prdele. Hej, ale já tě... Tohle, tohle nenávidím. Je tak vypíčený. Do prdele. Jdi do píči. Vrátej na hovno. Je tak na píču, ale. No tak ale... Ne. Ty čuráku. Ale jdi do prd... Ty vole, kolik? Počkej, já nevím jestli... Počkat moment, já se zkusím. Něco zkusíme. Ne, jdi do prdele, čuráku. Asi třeba to. To jdi do prdele. Jak to, že má zase plný život, čurák? Si nesmím nechat vydechnout, ty vole. Píči. Hej, tak to jdi do prdele. Ale vole, píču, šišky, čuráku. Tyhle, tohle bude hodně těžký. Do prdele s tebou, ty čuráku, jdi do prdele, jdi do prdele. Jdi do píči, zmrde.
kolik jich tady máš, ty píčo, vyjebaná. Do prdele. Tady to potřebuji sejmout. Tady to potřebuji sejmout. Jak to, že je tady zase tady ten obr, vole, píčus vyjebanej? Kurva, kde se berou, čuráci? No, musím prostě tohle toho sejmout. Prostě pořád půjdu po tomhle tom, vole. Pořád půjdu po tomhle tom, je mi to jedno, vole. Já to se uhni. Ty čuráku, jdi do prdele. OK. Do piči. Ale ne. Ty vole. Takhle, ale takhle. Ale ne. Ty vole, to je v prdeli. Píčo, musím tady toho sejmout. Nebo sejmout, mlátit. Ty do prdele, čuráčku. Ty do prdele. OK. No tak. Víš co, čuráčku. Tady zabiju každého, kdo se mi... Jdi do prdele. To si děláš prdele. Jdi už do prdele. Mrde, skurvenej, vole, píčo jedna. Takže jsem ho nesejmul. Takže už není mrtvej, píčus. Ale hovno, já jsem nechtěl tohle do píč. Jdi do prdele. Jdi už do prdele. Já ho zabiju. Ty čuráku. Víš co, píčo, ne, jdi do prdele, víš co, čuráčku, hele, srno to. Ne, počkej. Víš co, ty zmrde skurvená. OK, berem ho do týmu. We will conquer Sauron. Whatever you say, boss. Tak jo, proslov a konec. The end is within our grasp. We have shown the Dark Lord our strength. Ukázali jsme sílu. Now he knows that the Bright Lord and his army will not be stopped. Mordor will soon be ours. Mordor bude brzy náš. No vidíš. Ty pičo, ale na tu 40 se mi vůbec nechce, ty vole. Ale co jsem chtěl říct? We've conquered Sirithungol. OK, tak. Promote Overlord. Hele, koho tam dáme? Tady není ten píčus, že ne? 29. Tyvo, ten je hodně silnej. Máme tohohle toho nejsilnějšího. To asi to, koho jsem porazil, nebo ne? Nejedno, vole. Prdat. Tam už žádná zrada nebude. Snad. Ale jako možná bych ho mohl zabít, nebo možná jsem ho mohl zabít, ale... Asi. Tak, počkat.
Takže teďkonc, kde jsem? Tady jsem. Takže zkusíme tohle a pak skončím. Jo, protože příště, nebo příští epi... No tak ale jdi nahoru. Ne! No, dobrý. To vole. A kam se tam mám dost? Jo, tamhle. Aha. Řeknu ne. Tak, tady najdu nějakou... Co? Prstýnek. Some orcs are self-styled marauders who crave riches more than other orcs. Okay, někteří orkové, než jiní orkové, nevím, co jsem riches, jestli jsem správně slyšel, tak nechci tuhle. Tady někdy byla ta, ne, ale do prdele. Tady někde byla. Byly ty dvě sochy, ne? Nevadí. Tak, ale co jsem chtěl říct? Do píči. Co jsem chtěl říct? Že se to možná, tak nějak jako vzdáleně možná dá přirovnat ke GTA San Andreas, protože tam bylo taky vlastně mise, kdy jsem musel dobít ty území, že jo? Jsem musel dobývat území a teprve potom se mi otevřela ta poslední mise, nebo nějaký z těch posledních misí. Tak. This artifact, a chunk of moonstone, was a... Moonstone? Měsíční kámen. OK, tak, v tuhle chvíli... Moment. Minas Ithil was doomed long before this moonstone fell to earth. Tak, to je v pytli, vole. Počkat, questy. Nejspíš budu muset tady, no. Prdele, mně se toto vůbec nechce, ty vole, vůbec se mi do toho nechce, ty vole. Jako když prostě jsem viděl veškerý dobývání těch oblastí, tak to je prostě peklo, vole. Hlavně to zdlouhavý, ale nevadí. Já si myslím, že bych to, nebo takhle, musíš to udělat, že jo, protože jinak tě to nepustí dál a neukončíš tu hru. Ale hold, prostě fakt je to zdlouhavý, zbytečný a myslel jsem, že to bude tak nějak jako odsejpat. Neodsejpá to. Prdele fix. No, nevadí. V každém případě já to tady ukončím. Příští mise snad. Myslím si, že by mohla být poslední. Uvidím. Možná pokud třeba nevíde první dobytí té pevnosti, tak bych zkusil mimo záznam a dobiju ji prostě mimo záznam a pojedu až na ten hlavní úkol. Ale to se ještě uvidí. Ale, jak říkám, až příští epizody. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.